V dnešní nástrojové abecedě vám představím tuhle sadu dřevěných hladítek, aby vaše hrany byly dokonale vyleštěné. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu nástrojové abecedy. Řemeslného seriálu, ve kterém postupně představuju jednotlivé brašnářské nástroje, říkám vám, k čemu slouží, jak je správně používat a případně na co si dát pozor. Ahoj, já jsem Vašek, průvodce světem kůže. V sadě tady najdete dva kusy dřevěných hladítek s tím, že ten jeden je ve tvaru konického kolíku, s tím, že má čtyři drážky o různých, samozřejmě o různých šířkách pro různou sílu usně. K tomu leštění lze využít celou plochu toho hladítka, včetně jeho hrotu. Ten druhý kus potom je takhle plochý, zase má čtyři drážky o různých šířkách. V ideálním případě ten kolíkový tvar je používaný pro křivky a nebo pro rohy, pro leštění rohů, a ten rovný je potom pro linie, pro leštění linií. Ať už jeden nebo druhý nástroj, oba slouží k zaleštění kožené hrany, tedy kožené hrany u třísločněné usně. Ta hrana by samozřejmě měla být seříznutá hranořízkem a připravena na to leštění, ať už pomocí vody nebo nějakého přípravku k tomu určeného, jako je třeba tokonol. Jak jsem říkal, tak pro linie slouží ten nástroj, který je teda rovný, s tím, že najdeme tu příslušnou vhodnou šířku tak, aby celá plocha toho nástroje dosedala na tu hranu, a potom už jednoduše tu hranu zaleštím. Pokud se jedná o křivku, tak stejný princip, přiložím tu danou drážku, která odpovídá síle té usně, a zase zaleštím tu křivku nebo ten roh. To hladítko si po čase získá svoji patinu, ještě takový tip já používám teda pro černé hrany, černý hladítko pro hnědý hnědou, aby se ty barvy nějak nemixovaly, abych si třeba tu hnědou hranu neušpinil tou černou, protože to může trochu pustit. Každopádně ty barvy tam po čase může být poměrně dost, takže občas je dobrý to přejet nějakým brusným papírem tu drážku, aby zase tam byla nějaká drsnost a k tomu zahlazování skutečně docházelo. Tohle je sada dřevěných hladítek, díky kterým zaleštíte dokonale koženou hranu a vaše výrobky tak budou působit ještě profesionálněji. Zaujal vás tenhle nástroj a díváte se na video mimo e-shop, tak najdete odkaz dole pod videem. Máte nějakou otázku, tak ji taky nechte dole pod videem v komentářích. Jinak už to ale bude pro dnešek úplně všechno. Díky za vaši pozornost a za váš čas, mějte se hezky a kůži zdar.